Martin pracuje ve výrobně. Jako mechanik balících strojů se stará o údržbu a opravy. Je největší odborník na stroje typu GDX3. Občas se nějaký stroj porouchá a Martin musí zakročit, ale jinak se spíš věnuje prevenci. Mojím úkolem je postarat se o stroje tak, aby bylo co nejméně reaktivních zásahů a pokud možno jsme všechno vyřešili preventivně, když máme naplánovanou odstávku na stroji. Ve firmě Martin pracuje 24 let. Když začínal, byla Kutnohorská továrna ještě státním podnikem. Od té doby se toho hodně změnilo. Budoucnosti a pokroku se Martin rozhodně nebojí. Změnilo se hodně, protože dřív stroje byly hlavně o mechanické práci. Dneska už to hodně spolupracuje s počítačem a ten stroj, takže ty stroje jsou, můžou být rychlejší, přesnější, výrobky jsou kvalitnější. Martin má rád, když je práce dynamická a všechno funguje pěkně v tempu. Proto se také inspiroval u drahých zahraničních strojů a naučil stroj LU14 vyrábět 19 cigaret. Nejen, že se tak podařilo zefektivnit výrobu, ale firma navíc ušetřila za nákup nového vybavení. Odvážným zkrátka štěstí přeje. Problém tohoto stroje byl skvací cigaret, kterou máme jinou než na ostatních strojích a můj nápad byl v tom, že odebereme cigaretu z jiného místa, než je to na ostatních strojích. A tím pádem můžeme vyrábět na těchto strojích 19 cigaret, což jsme velmi potřebovali. Podobné úpravy se nedají udělat v jednom člověku. Celý tým balírny hlídal, kontroloval, zapisoval a vylepšoval. Navíc bylo potřeba zadat výrobu dílů, které úpravu stroje umožňovaly. Martin je odjakživa týmový hráč. Ve volném čase se věnuje lednímu hokeji a lyžování společně se svými syny a partou kamarádů. Se spoluprací v kolektivu není žádný problém, protože tahle práce nejde dělat v jednom člověku, protože tady nemůže být 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Takže na těch strojích se střídáme s kolegama a snažíme se je udržovat v tom stavu, který mají být. Ať už je na ledě, na sjezdovce, na procházce se psem anebo v práci, je Martin spokojený, když se všechno daří a probíhá hladce. Jak by vypadal jeho ideální den v práci? No, ideální den v práci je, když můžeme s kolegama postát a podívat se, jak nám to jede a nemusíme pracovat. To je pro mechanika nejlepší den.